darec. Já jsem Max a tohle je Blue. Vážně? Jo. Opravdu? A tohle je jeden a vy se díváte na další díl našeho Minecraftu. A Blue už má Blue brnko. A pane Blue, co budeme dělat dneska? Dneska? Sice tu není Lukáš, ale jako zakázal, že jsem do Strongholdu. Teda, no, do Strongholdu. Řekl jsem to správně, že já to mám, pane Hamlet. Konečně. Doufám, že jsem se trefil. Kurva, co se vedu. Tak, nebudu dneska zprost. Sakra, utekl mi kůň. A nějaká novinka? Vybuchl mi v garáži Creeper, ano. V baráku vybuchl Creeper. Ztratil jsem mu kůň, předělali jsme tady stáje. Že tady máme ještě koje, nebo jak se to dalo. Tak nějak jsem postavil trať. Teď já zatím v beta verzi. Takže já to jdu ukázat. Fail. To jsi udělal. Já jsem dělal F1 a spadl jsem do té vody. Tak jako se F1 zkus skákat, jako tam nemáš. Jo, já to přeskoču. Hop, tady jedeme takhle. Teď jedeme semka. A teďka, buď to můžete se tady nahitovat. Nebo to udělat tak jako můj kůň, že skočíte semka. Měl jsem nejrychlejšího koně na serveru. Ano? Může. Ale hovno. Přežije. Vyhlašujeme pátrání. Který Blue už ukončil, protože říká, že to je marný, že už... Jenom na chvilku jsem to ukončil. Dobrý, mám nějaký armor na koněvi. Je jedno, že je Lukášův, to je jedno. Cože, ty máš červený armor? Jo, ale tak... Tak mi se žen diamantové! Tak jo! Ne. Jestli mi hodíš diamantové, tak tě zabiju, jo. Jo, a Unlaxy. Viděl jsem, co jsi napsal u těch stájí, ty jsi viděl jedna. Au. Co, když jsem tam napsal pravdu? No, čím víc lajků, tím víc red, no. Proto to má všeho všude 3 dislajky. Ne, má to 2. No tak dělej ho, až. Počkej, čakaj. Čakaj, Blue. Čekám. Tož Blue letí? Oh! Kam to letí? Ne, přes Roof Forest. Jak nečekané. Kurva. Já bych si měl vyčistit inventář. Vzal jsi to? Jo. Já jsem se tam už rozsypal do čestky. Takže to má. Ještě, že máme ty koně. Nechtěl ale potom bude problém dojet zpátky. Řekni, že skáče 4 bloky, blbej koni. No, já tady skáču po strovej. A já, že žiju v Root Forestu. Běž se vyspat. Běž do háje. Právnej Blue spí až po půlnoci. Hele, kámoš je drben. Já se jdu vyspat, napiš AFK. Možná. Ne, dělej, napiš AFK. Jinak ti dám na... Já jsem se překlikal, napsal jsem home, to je jedno. Aha. Takže B. Jsem u mýho koně? Jsem. Tak, já jsem u pana zeleňáka. Jestli pociťuju lagy, pociťuju... To prdele! To je lagy, pociťuju to. A kurva. Kde seš? To se ti líbit nebude, co ti povím, ale já ti to radši říkat nebudu, ty bys mě asi pak zabil. Ty jsi ztratil další koně, vole. Ne, Terbix umřel. Cože? Já jsem tak trochu narazil do creepera. Cože? Ty jsi zabil Terbixe. Já nechtěl. Jsem tady sám samotínký blůjíček a skáču. Já tě nevidím. Jaký máš souřadky? Já mám souřadky x153 a zetko je 400. Já mám minus 50 jako. Já mám minus... Zetko minus 330. Já mám minus 400, tak dělej se mnou, ale... Já nevím kud mám. Švihnu enderperlu. Au. Já nevím kud mám, au! Na west a nord máš jet. Takže na west nord, je? Na west nord, ano ty cípe. Na nord to west. Na nord, koni. Jakýže máš ty souhradky? To pozná. Tady je totiž taková velká řeka. Sakra, jo. A jsou tady skeletoni, kteří nehoří. Protože je potřebujeme.
A co se nemůžu trefovat. Hej, kde se jdu? Plavu v té řeky. Ale v jaké je tady sutrý? Ty vole, běž na vest, běž na vest prostě. Já už jsem na vestu. Nejseš vole, prostě jeď dál na vest a dort. To je to ale taky... kam jako? Hej, tady buchl creeper. Jo, tak to seš tam, kde jsi udělal, to je vole. Tak tady udělám hro. Pož se, mě se s tím nechce ztrácet čas. Už takhle jsme ve skluzu, dělaj. Dělaj, be. Jo, vidím někoho. Ne, sakra, nikdo mě vidí. Já jsem lesní člověk, mě nedoženeš. I když máš koně. Ty ne. Já mám jenom sedlo. Kam jsi zmizel se? Ej, ale je to divný. Běžím po korunách. Běžím po korunách v Root Forestu, říkám, že jsem lesní. Ne, blbej kůň. Plavej, nauč se plavat. Říkám, že jsem lesní člověk, nemá šanci. Hele, bažím. Počkej, až vyskáču nějak na listy toho stromu. To prd. Chunk error. To je tak stupidní. Co? Chunk error? Jo. Ne, tady ten, tady ta řeka. Tak čekej ale, ty vole. Já nevím, kde seš, víš? Někde v řeči. Tak mi řekni souřadky, vole. Jako takhle to bude trvat ještě díl. Minus 320. Už tady čekám u tajgy. Minus 300, ano. Tak kolik, sakra? Zetko, minus 300 je xko. A zetko je minus 600. Já si tady zatím budu dělat kemp. Au. Dělej, nemám na tebe celý večer. Já nevím, kde seš. Vždyť jsem ti teďka před chvíli řekl souřadky. No tak ale já už jsem tady, víš? A ty tady nikdy nejsi. Na souřadkách zetko je minus 600. No? Fakt? Jo, a xko minus 300. Jsi asi pode mnou. Jsi na strome? Jo. Mě to slyšel, jak se jítlo. Wolf! Sorry, já chtěl to trefit. To jsi posral. Já chtěl trefit tebe, nechtě. Dobrý, ještě jsem lesní člověk. Já jsem rychlejší. Tak jasně. Já dokážu běžet rychle jenom v Root Forestu. Tak ale dělá, hej, ty jsi hnusnej, ty mi tady neděláš, ty jsi to byl krás. Kuro, já hořím. Počkej, já potřebuji nějaký prostranství. A jejda, zombíci. A jejda. Svačina. Ježiš, skeleton. A pí ho. Skeleton zjí, raději ho sejmi. Ublaď ho mečem, anebo svojí dlaní, anebo taky zdrhni. Beru tu třetí možnost. Už čakaj, kde to je? Tudy, Anlaxi, tudy. Kudy? Já tě nevidím. Tož otoč sa. Kudy? Tudy, jak si stavím to. Do toho Root Forestu tudíž. Cože? No na... West! Creeper! Ty vole! A ty jsi nás... zabil! Ty jsi mi málo zabil koně! Ti umřel kuň! Ne, málo jsi ho zabil! A Blue letí do nebes! Ale jako dneska to jsou už... To je hajzlo! Co, zabil ti koně? Ne, střílí mi do koně. Nebo já se teďka kryju a jdu na něj. Dělej, já chci odjet. Přejeď to už čaká na mě. Já tu jsem už v Root Forestě. A kam, vole? Na west. Aha. No, tři creepři, proč ne? Já jsem nahoře, já to viděl. Proč ne? Serte Blue, že jo? Blueovi to udělá radost. Čím víc, víš co bych dal na konec tohohle videa? Čím víc creeperů, tím víc Blue. Počkaj, no to čakaj. Hodím tu. Vidíš to? Porád je to na west. A prasklo to, ta svině. Tak kam jako jedem? No furt na west. Tak furt na west? Jo, já tady skáču po stromy.
Já chodím pěšky. Au. Aaaa, oh, skeleton zlý! Raději ho sejmi! Aaaa, oh, uteč! Co myslíš, že dělám? Já nevím, kde to jsem, já jsem v řízovém háji. Já taky. A v bažinách! Ty jsi v bažinách? A jaký máš souradky, ty more? Mám minus 555 a minus 706. Tak to jsem kousek od tebe, no čakaj na mě. O, oh, vepříci, svačína. Dobré, no. Dobré, no. Vidím tady nějakou takovou bordel s liánama, no. Mori. No tak kde jsi, tyjo? Už tady na tebe čekám. No čakátoru, já se jdu rozhlédnout. Tak. Vidím tu nějaký bordel. Běž mi, je, hele, já tě vidím. Počkej na mě. Čakaj na Blua. Ne, čakaj na Anla, chci. A já tě taky vidím. Ty takový chuj, co pluje roďkou. Tudy. Na. A dej kam. Počkej si. No, soud, kurva. Mám to. Nemám. Máš to? Ne. Teď si myslím, že to spadlo na ten strom. Teďka na soud? Ne, bylo to na zemi. A máš to? Ne. A jako kdo to má po tobě sbírat? Tak počkej, jako, tak já to cíte. Vezmu. Mám to. No pohod. Tak jako. Nevím, jestli je lepší jet na koni. V lese. To víš, my pralesní lidé jsme moc rychlí, no. No čaká. Jasně, to je strašně rychlý. Blbej kůň. To, v bažinách je to výhoda mít velkého ore. A já mám lepší plán na bažiny. Tož kámo si vykraftím loďku. No v prdele. Ty, kde to je? Můžu švihnout perlu? No, švihaj. Jaj, zpátky! Patečka! Nakátoru, vypadla ta potvora. Už já lezu hory. Kam lezeš? Lezu hory a mám tu potvoru velikou. Tak dělej, kam to padlo? Tak já to švíhnu tuž tedy, co říkáš? To švíhni. Tož letí to zpátky. Kam letíš, tyjo? Kam letíš, ty cípe? Spadlo to do vody. A jako kdo to má po tobě zbírat, tý potvoro? No, já. Švíhaj, Enderpearl. Švíhám. Jo, spadlo. Mám to. Tuž švíhaj další. Musím vyskočit. Ne, dobré, už jsem jí švíhal. Já nevyskočím. Dobré, tož tedy vypadla znova. Počkej, já nevyskočím. Tož teda Blubore ze hory. Ach jo. Končím s tím, už mě to přestalo bavit. Hej, kam lezíš? Počkej, tož to musí být někde tady. Tož kam to plaví? O, další, co vypadla. Počkej, tady už musí být. Sakra, kde to je? Kurva, tady už to musí být. A jako teď už velice vážně. Vypadni. Kam to padá? Kam to padá? Já bych se sebe kopnu. Hej, počkej, já si tady musím někde zabednit koně. Tak zatím bedni, já stejně počkej. Budu teďka koupat. A víš, že mám nějaký krumpáč z Unbreaking 2, nevíš, že u jsem to... U mě dvakrát váže. Hej, to je moje! Ty vole! Co dýcháš? Co dýcháš? Nedýchej! Kde je můj kůň? Kde je můj kůň? Vím, já měl si se o něj starat. Ne! Tady. To už čaká, Thor. Sakra, kde seš? Já nevím. Zůstaň tu koni. Ale vím, že mám vodu. A tam je lávia. Tak jdeme za tu láviu. Sakra. Ne, nelez tam, ty more, vypal. Co to za... Ježíš, to by chodím. Ty vole! Napiš ho, rychle! Tož more, to se moc nepovídlo. Ty jsi debil! Já a debil, more, já jsem naprosto v pořádku. Možná si trošičku, já zahořím, Tak to jsem nestih. To čtyři, doufám, že máš back. Nemám. Já do prdele, ty vole. Tož já jsem někde v prdeli, kde máš týbek? Já mám u své postele, takže...
Ach Takže jo. to už to jsme docela slušně prdeli. Takhle, tak jdeme znovu, vole. A já nemám žádný Ender Eye. Já mám jedno. Dobrý no, počkej. Já si aspoň trochu pamatuju souřadky. Já vím kudy. Počkej, bylo to 500 nebo 700 něco, já to tam poznám. Ale já můžu ukončit video, kouknout se na souřadky a půjdem tam. Už tedy ne, čakaj, já to najdem. Portuj se na mě, nebo počkáš, až já budu venku z YouTube Forestu. Z YouTube Forestu. Ty vole, ještě že mám to zlatý brnko. Vole, já věc, už já moje, jsem... moje modré litrové brnko, no kurva. To je blbý, no vole. Ještě že mám nějaký sil, ještě. Ještě že máme kůže, ještě že máme kravy. To ještě, že máme ty blbý koně. Počkej, tady to bylo. Doufám, že to ale přežil Krump, to by mě docela naštvalo. A můj Krump! Aspoň vidíte, že budu tak jako vzorně enchantní. Já jsem tady největší enchanter. Jo, proto Blue má enchanting look, který možná štípl Unluxový, ale to je jedno. Ty jsi mi zase štípl enchanting look? Jak zase, ten je můj. Hej, dej mi nějaký jídlo, já nemám. Myslíš, že já jo? Tak jako já mám hlad. Ty nám neděláváš příděl. Toto seš no. za Řekli jste, že to nechcete. Já jsem nic neřekl, já ti říkala, ať to mi to dáváš do schránky nebo do ledničky. Řekli jste, že vy to dělat nebudete a co já vám budu dávat všem jídlo. Já mám žrádla dost, zaříďte si ho sami. Chudák Adlak si myslel, že já budu vždycky všechno dělat. A prosím tě si pohni. Už jeden? Kdy jste Berold? Já si musím vyprázdnit inventár. Dereblue se vrátil, no už to už čaká to ruj Dereblue. Neříkej, že se Blue vrátil. Ježiš ne, Blue se vrátil! A kurva, tak to jsme opravdu, ale opravdu vrítit. Musíme ho zabít. Ale ne, to si Blue nezaslouží. Tak já sklidím farmu. Hej, ty tě tam stejně ví. Váš se z toho ví tu dělat chleby. No to udělám. Ne, nedělej z toho chleby, vem si mrkve. Kde jsou? Česce. Aha, já si tady jenom vyprázdním inventář. Už Blue, povedaj mi prosím tě, Blue, kde jsi kurva? kurva, já se ztratil. A ne, musíme pokračovat s tou vtipnou částí videa. Tak jo. To neumíš, tak jsem se překlik, dal jsem back místo práce. Počkej, hodím oko, je to tam, je to zpátky, vole, kam jdeš? Lezeš úplně na špatnou stranu, ty jsi to sebral. Já to nejsi bral. Ne, vůbec. To je moja věc. Cheater. Počkej, já ti prasknu, stůj, já ti prasknu, abys šel dál. Já tě nedohoním, takovo. Hej, co jsi to tady postavil? Ježíš, lída, kámo. Oh my god. To už čaká to ruj. O, to je pro skill, parkour. To vidíš Blue, no to už čakaj. To už čakaj, dívej na tenhle pro skill parkour. Ještě, že tady nevidíme. počkej. Stůj. Čaká to ruj někde tuto, ty svíle. Je, tady je můj kůň. To už ty jí někde tuto bude. What the fuck? Počkej, ne, neber mi mý věci. Je, jsou tady nějaký věci. Víš, máš, to jsou moje věci. Já vím, moc toho nezbílo, ale aspoň, že to sedlo zbílo. Jo, dobrý. Já, ty jsi žaluzák, ty vole. Nasol mi mé věci, já vím, že jsi je štípl. Neštípl. Já vím. Jsi zpátky do lavy? To už čakaj chvilku. Ještě chvilku musíš vyčakajat. Co máš u sebe? Máš kobl? Ne. Už čakaj tedy. Čakaj.
Čakaj, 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 čakaj. Budeme kopat obsidiabu tím dřevěným klumpem. Ach jo, tak ta výprava zatím vypadá teda velmi slibně. Počkej, tak já něco donesu. Já mám už kamenej krump. No ale já chci iron. Myslíš ten, co spadl do lávy? No, můj enchantovanej. Stejně se už dlouho dobu neviděl. Už čakaj, Blue si začne craftit zatím mezi tím, co... Já už čakám asi tak 15 minut jako. Pustí, já mám 46 karotek, ani nevím, kde jsem to nabral. Jo, já jsem ti hodil 30, víš? Hm. Já bych měl víc. Ne, já ti hodil 30, no. No, ale já mám teďka stáka 46, víš? Aha, to jsi mi nemohl říct dřív, běž mi to zpátky. No, volím si. Sakra. Vem torčky. Aha, a nebo chceš kopat, more? Ne, budu tě kopaj, kopaj, ne, kopaj. Ne, já chci torčky. Kopaj. Ne, já budu torčkovat. Kopaj, kopaj. Ne, já budu torčkovat. Kopaj, kopaj, to mě to nelíp. Ty máš ionový tým. Ne. Ach jo, pokud si víte, proč se s Adamem hádáme, kdo bude torčkovat. Už se s námi... Baklava! Ano, tak přesně proto, ty vole. Proč jsi musel zrovna vzít oranžový nohy, vole? Tak je to nepříjemný. Běž do prdele, bo tě bouchnu krumpem. Bo tě bouchnu mečem. Kopaj, kopaj, kopaj ty hnusný barezáku. Já nejsem barezák. A seš, já nevidím tvůj skin, takže to nemůžu dokázat. Běž kopat. Super. Bacha láva, ty vole. Bacha, už se to líje nahoru! Teda dolů. Budu ti tím krumpem látit tak dlouho, dokud nevypadneš. Oh! Počkej, bacha, možná tu bude silver fish, tak abych mohl... Yeah. Je tam voda! Dělej! Skáč do vody! Lava! Dobrý. Kde to jsme, ty vole? Nevím. Tak nevěděj. Tak, máme aj... No! No, pryč! Proč to jde po mně? Jasně, a schoď tam mě! Tož nevím, otevřeš? To už jsem tady. A já vím, že tu je čestiem. Jej, moje! Hej, ty jsi strašná bestie. Ty všechno vyčoříš, ty vole. Co je tady tohle? Tak to je typický. Sakra! Najde. Blue najde čestku a Unlux mu ji vyčoří. Hej, zakraně! Nakašlej. Nakašlaj si. Proč bych si měl kašlat, když nemám kašel? To ty jelej, máš furt. Proto nechodíš do školy. Vypijadni ode mě, já chci své vlastně čestkej. Ne, musíme chodit spolu, jinak se tak běž prýděč. Já jdu se totiž... strašíma. Bohem. Hej, ty svíňa. Hej, kam jdeš? Duša ne, vole. Už přestaň s tím trapným přízvukem. Jseš tu? Skvělý. Přestaň brát mý čestky. No tak prostě... já ti ty věci dám, ale stejně máme společný čestky. Tak jasně, ale víš co, já si něco najdu a prostě se do toho ani nemůžu podívat, ty mi to hnedka vyčoříš. Tady je nějaký nový upgrade, tady ta fontánka tady nebyla. Jsou v ní čestky, jsou v ní čestky. Jo, počkej, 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 počkej. Ježiši, já jsem se lekl. Je tam čestka? Není tam čestka. Ježiš, torčka. Ježiš, torčka. Hele, pojď tady. Ale asi jsem našel další takovou tu věc s čestkou. Počkej, já se jenom kouknu, co tam je. Uhlí, udělali z toho zorčky. To už čaká to rují chvilku. Už ti dosvícu, jo, jo. Takže říkáš, že mám začít mluvit normálně. Jo. To je těžko, já jsem si zvykl na to, že říkám čaká to rují, jaj. Je, hele, knihovna. Jo, a víš, že jsou ty čestky? Jo, jo. Sakra. Já se tady jenom ztratím. Tak já ti mezi tím všechny vyberu. Tak jako, ale já, víš, já natáčím už ne, takže já bych chtěl aspoň vidět, nebo ukázat ve videu, co tam je. Papír a knížka. No, to se strašně hodí. Tož, tamhle je nahoře. Co tam máš? Kompas, je můj. No, víš, prostě Blue něco najde,
Ne, to naše Lanla, tak buď ticho. Ale hobby. Žádný hobby. To taky našel. Ty jsi mě našel hobby. Ty těžíš ty knihovny? Jako decentně. Jako decentně. Bereme všechno. Tak jo, já vytěžím jenom to asi horní patro. Tak dělaj. Mám trevěnou sekeru, to bude chvilku čas. Tak já mám ironovou, tak já to ti pomůžu. Hele, tady je vchod. Ne? Jo. Našel jsem tady jenom tady vchod. Jako myslíš to, když tam vykopeš ty? Pokud se nemýlím, tak tady by mohl být spawner, Pedro to takhle má. Ale jako to je čistě bohaluzi. Tak já jdu hledat. Pokud tam najdeš spawner, tak máme v tom případě podobný set jako Pedro. Oh my god. Hele, tam jsou schůdky dole. Ale to je další knihovna, nebo to je to stejná? Vejdi dovnitř. Jo, to je ta stejná. Tak jdem už. Nebo ne? Počkej. Tady jenom. Podobno. No, oni jsou všechny stejný. Ne. A máme tady 3 knížky. Tak já si sem setnu hol. Ne, vole, to nedělej. Proč? Tak nemůžeš. Tak já si sem setnu normální hol. Víš, že jsem si sem setl jenom home? Ne home. Třeba. To jsem setl jenom home. Ale tak jak se dostaneš domů, vole? Se tam portneš domů. A já jsem se dostal níž. Mám čestku. Chceš se do ní podívat? Já nevím, kde seš. Můžeš se na mě portnout. Počkej, já jsem se... Ender perla a 2 jabka. 3. Iron a iron pickaxe, tak pojď, já ti ho dám. Co tady máš? Děkujem. Mám si taká něco. Vybral jsi už tu čestku? Děkuji. Se tam jukni, tady. Oh. Já mám jabka, tak já si to staknu k sobě. Tady někde je stronghold. Jak to víš? No, tak tyhle ty čestky většinou bývají u strongholdu. Ha? A vy si myslíte, že si toho Blue nevšimne? Tudy. Cože? Tady je díra. A je tady lapis. Ale... Já! Ha, bez Blue, abys to neměl. Ale mě? Co kecáš? Hlavně mě tam nežduchy. Vem krumpáč s forčnem. Jo. Ty vole, nedávej tam. A nebo ten se silktačem. Počkej, tady máš. Vodě, to nechytne. To je Blue dřevo. Hlavně nespadni do té lávy, ty vole. To jen tak nehorí. Tak já beru s tím srtačem. Tak dělaj. Já ti řeknu, kolik jich tady je. Jeden. Jo, těch tady je. Jeden? Jo. Nadíjel lopatu? Tak třeba jich vypadne víc. Čakaj! Čakám. Já ti nevědím. Vidíš moji jmenovku? Jo, už tě vidím. Jaký modrá potvory. Tudy ne. Jdeme hore. Tudy, já už úplně vím, kde to je. Čestka, otevři. Čestka, otevři. Můžu? Berjem. Jsi kalhotky. Které, o kterých kalhotkách to mluvíš? Není to na Česká? Já si myslím, že je tady. Ty až ty ten portál nenajdem. Hele, ty jo, A teď jsem ztracený. Já jdu zpátky. Musím se ještě orientovat. Ježiš, já jsem se ztratil. Já jdu rovně. Zombík! Ne, tak to nejdu turno. Já dávám točky po pravý straně. To je brzy. Kdybych nějaký měl. Tak se na mě chceš portnout? Hele, čestka. Ironové bodky a ironová helma. Tak beru. Oho, počkej. Enderman! Dobrý den, zabanuj ho, dej mu ban.
Pan strážník tady hlídá celý. Já jsem teda... Ty vole, Enderman vedle mě. A je nanegrovaný, takže bacha. Jestli se na něj pojď... Iron bodky, ironový pickaxe a ty. Proč tady chodí zombíci po mně? Jablka. Proč je tady 20 zombíků a dáme neříkej, že po tobě šlo 20 zombíků? Jeden. No. Mně jde fakt 20. Tušale Blue je kempr a dobrý bojovník. Tušale Unlock se ztratím. Kurva. Tuš já nikam spadl. Ne, to tady nenajdem. V tomhle díle. Já tady jsem byl. Tak když tak to pak rozdělíme. To rozdělíš to, ne? Jo, ale bude to těžký. Nechce se mi to. Tak tady je to trošičku vybombený. Takže pokud to je po 30 minut, tak to máte rozdělení a pokud ne, tak to máte celý. To už já myslím, že jsem docela blízko. To už já nevím, já jsem tam slyšel lávu, ale nevím jako... Myslíš tu lávu, co teče o metr vedle mě? Já se ztratil! Iron dveře. Já jsem zase u té fontány a oni v kruhu. Já jsem někam vlezl. No já nevím, já jsem taky někam vlezl, ale už asi tak po třetí. Oh. Počkej, já jdu zpátky k fontáně. Tady knihovna. A schody, takže jsme tady byli. Celá, a v ní kámoš. Další. Pryč! Sakra, já vidím tvoji jmenovku, počkej. Ahoj. Počkej, musíš rožnout. Ahoj. A bachaj, tam zelený kámoš. Taky. Ani, který zelený kámoš to asi bude? Zombie. No. Jožiši! Ty vole, to mi nemůžeš upozornit, ty lepší. Jsem říkal, že je tam zelený kámoš. Je mrtvej. Chudáče. Umřel stářím. Tak, mladý. A nevím, já už jsem se ztratil. No, tak já, ale asi tak po čtvrté. Kde to jsme? Tak jo, půjdeme na... Fontány, hele. Jo, čekej. Prázdná. Tak počkej, budeme ničit ty čestě, to nebyl mě. Jo, počkej, tady máš něco. Já mám boty. Ale tak jako blue boty se musí šetřit. Něco mě napadlo. Máš krafťák? Portní se domů. Máš krafťák? Ne. Ano, a co dál? Vycraftí piston. Jo, ten A ten tečko, no. Projdeš, najdeš gunpowder, najdeš u mě v baráku. A já tady zatím budu chodit, kdybych to náhodou našel. Ach jo, my to nenajdem. To už já nevím, ty. Jo, tak jsem si jistý. Já to začnu takticky prohledávat. Já to udělám... Au, co to je? Já začnu zadělávat místnosti, kde nic není. Sakra, dech. Jak se kraftí pěstí? Hele, čestka! A vybraná. Jak se kraftí pistol? No. A na horní tři dáš. Já vím. Já jsem Lukáš. To moje ti udělalo radost. Co? SMS-kuješ nebo co? Teď to moje ti udělalo radost, že? Tak, pistem. A u tebe najdu ten tečko, ne? Ne, u mě najdeš gunpowder. A kde mám najít písek? A kopeš. Co mi nechce? Tak chceš najít stronghold nebo ne? Jo. Ještě vědět, kde máš čestky, ty. Další vybraná čestka. Hlavně, že jsme na začátku říkali, všechny čestky budou společný, tak si nezakládejte svoje velké čestky. Co, já tam mám osobní věci. A jak vypadá kompo? Co? Ty ho tady nemáš, ale. Mám. Kraj si slepý. A tady jeden. Kolik ho potřebuju? 5. Dobrý, 24.
Říkám, že jich je tam hodně. Kam to jdu? Víš, co nesnáším ve Strongholdu? Ty její debilní schody. To mi řekni, kdo ty schody vymýšlel. Nevím. Který hovado, ty vole. Řekni mi, kdo po těchto schodech může chodit. Neříkej, že nezakopáváš v těch schodech. Vůbec. Proto furt vidím jenom, jak je jednou jmenovka nahoře, po druhý letí dolů. Ano. Tak. Jo, písek. Kolika potřebuji? 8? Jo. Ne, 8 ne. 4. Dobrý. Už tu něco je. Aha, jasné. Dělej portní mě. Tak jo, tož tedy, tož vidíš, co jsem tu udělal, pojď za mnou. Počkej. Já jsem si to tady trošku předělal pojď to, a... Počkej, sakra. Já nevím, jak se kraftit jim tyčko, já vím. Ale nechám v ruce kraftit z písku. Jako izolace. Pačka tady. Tak. A kde seš? Běž. No, dělej vypadni. Tak. Takže, když jsme pojď tohle, mi... já to tady připravím. Jo, přesně. To už já jsem. Tak, pojď. Čakaj. Co vidíš? Dej to pryč, já nic nevědím. Jo, počkat. Čakaj, něco je pod námi. Něco je před námi. Před tebou... A chápeš, že to jsou místnosti, tak počkej, jako... Tak mě to dej, já to umím. Hoď ale ne, já jsem to viděl. Hoď mi to sem. Já takže... to chci vidět, víš, já to chci ukázat. No tak pokud budeš mít štěstí. Tož, dívej se tudy. No, dívám se tudy. Ještě jednou. Ne, neníš to, dej to tam. Vidíš? Ne. Neníš to. Řekni, až budeš vidět. Nevotáčej se ty dřevo. Tento. Máš prostě buglí. Mě to nefunguje, anebo já to mám buglí a funguje mi to. Jedno z toho, můžete si vybrat. Tak jdem. Tudy ne. Tady je to zadělání. Tady to blue chytře to tady zadělává, aby jsme věděli, kudy máme jít a kudy ne. Ach jo, asi tak to bude nad náma nebo pod náma. Podle mě to bude tak 6 dílů. Straším dveře. Dveru. Čo ty dveře seru? Je, máme ironový dveře. Hele. Voda? Tady jsme nebyli. Nebo po co jsme přišli? To co? Kam jsi šel zase, ty vole? Já myslím, že to možná mám. Kam jsi šel? Tady jsme nebyli. Kam jsi šel? Silverfishové, mám to! Konečně. 20 000 silverfishů. Kde jste? Ty vole, já nevidím! Zapím! Tak něco viděl, nemáš náhodou u sebe, že ale uplý? Ne. Co kdybych vykopal ten spawner? Tak jo. Tož tedy krej mě. Tož tedy kreju tě, kopu s tebou. Dobrý. A je pryč. Jsou tu dvě, jsou tu dva cípácí. Dobrý, tak tam hodí ještě třetí. Tady ukončíme tímhle díl. Takže pokud se vám video líbilo a máte Blua rádi, dejte like. A pokud Blua nemáte rádi, ale video se vám přesto líbilo, dejte like. Blua má přeci rád každý. A kdo nemá rád Blua, to napíše do komentářů, já si to pak s ním slovně vyřídím. To bych nedělal. Takže... dávajte lajky, dávajte odběry. Jo, protože... A víte proč to nedějte? Protože Blua vám nějako pepítlíky. Jo, a Lux taky. A čau. Čau.